Jdem na to, jdeme zase zkusit splnit ten úkol. Minule chcípli, vole. Dobře, jdeme sem. Okay. Víme, kde jsme. Hned jsme přetížili. Už se to lítá, vole. Je to dálka tam, kam jdeme, ale... Je to trošku fajtý. Jak se ještě něco podívat, vole. Ostrostřelecká puška, ty vole. Ostrostřelecká. Já mám totiž ještě ostřelovačkou. Třikrát zasáhnu někoho do nohy a nevím, jestli se mi tahle ta puška ostrostřelecká do toho započítá. Jestli mi to s ním bude počítat, to uvidíme. Já stejně ne. Ještě taky tady auto, dobře. Tady tak krásně, ty vole. Krásně na ráně. Tak a tady už vole budou asi. A ty křižovatce. Tady se něco hejbalo, ne? Tam asi nic. Sluchátka mám, třeba. Jdu spodem. Mám se toho bát, ale tak chcípnem, no. Jenom, no. Je to jenom hra. Zatím jsme nikoho nepotkali, to bylo nějaký vole. Tady jsem potřeba do té budovy, do toho kanclu. Mám ten klíč, vole, mám, dobře. Teď ale kudy tam líst, se tudy. Proč jsem do píče přetížený hned, vole. Proč, ty vole, na sobě nic nemám, ale...
Ta vesta je asi těžká, vole. A tady budou ty vole skalové, kde? Už. Už je tady bojem. A nikde nikdo zatím, jo. Tady taky nikdo. Nikde nikdo, ty jo. Co je? Odemknout. Tak, použijeme ten klíč. Otevřít. A teď tady... Teď vole, kde to je? Tady to není, vole. Bordele, bordel dělám, vole. Tady to někde musí být, vole. Oši. Trezor. To je ono. Úkoly. To je ono, zabezpečená složka. Teď to musíme dostat ven. No, dobře, vole. Co mě hýbá? Auto, ubytovny, křižovatky, parkoviště, příměsů. Šrácká loď, ještě jednou. Auto ubytovny, tyhle, že bychom šli na jistotu, křižovatky, ale kde jsou křižovatky? Křižovatky jsou tady a já jsem tady, vole, tak to dojdem na ty křižovatky. A tady nikdo není? Že jsou všichni, ty jo, mě to teda nevadí. Jo. Tady taky nikdo není, vole. Dobře. Tam je na crossroads.
tím se naučíme východ. Můžeme chodit furt stejnýma východama. No, dobrý. Dýli jak 7 minut to mám. Jsme tady už totiž, jo. Tyhle, tak tady ještě. Se mi nechce úplně, jo, jako. Jo, tady je východ, ne? Aha. Tak není úplně tady. Možná, ale to nechceme. Ještě. Tyhle, tak nevím, počkej. Co bych nej... Já bych musel najít na dálku nějakého skala, aby ho mohl dát dohnát, jo. A to je fakt nikdo není, ty vole. Ani nikdo neslyším. Ty vole, asi to nebudu riskovat, to mám se na to seru. Taky klidný, ty vole, moc. Se mi to, když bych šel přes to auto u ubytovny, tak by se mi asi započítala reputace pro toho fence možná. Já nevím, ale mám to riskovat zpátky. Jaký máme čas? Čas máme, jo. Jdeme přes most k oborci. T
Tyhle, tady nikdy nikdo není. Ani tady nahoře. Ty vole, tak já ti nevím. A ty vole, vyšel zpátky, ty vole, radši. Nic, mám to přes to auto. Nikdo, vole. To možný. Je tam sráč nahoře. Ty vole, to bez zbraň? Tak to nemám kam dát, tak čus, vole. Takže tu dáme jinak. Jdeme zkusit toho frajera trefit do nohy. Co tam je nahoře? Musíme si najít čas. 2 minut. Voda, žrádlo, nic moc, ale... A musím mu dát hnátu. A nic to nejde, vole. Počkej. A mě ještě padá. To je, ty vole, zase. Jo, tak teď se to klepe úplně libově, vole. Jo, jasně, musím počkat. Ty ruce se mi srovnají, jo. Hej. Já bych udělal 3x do nohy. Do nohy trefit, prosím. Tak, dobrý, vole. Teď by se to nemělo tak klepat, už ty pracky. Ty vole, jak jsem ho zabil, to jsem se nechtěl úplně, ty vole, no, to je jedno. Ne, tak jdem do háje asi, vole.
Jaký je čas? Na chvilku. Aha. První střelba. My jsme si dali tady tykvičku, ale co nám dává tykvička? Energie 40, vole. Umře, vole. Jer to. Ty kev, ty velká sračka. Tak tyhle dobře. Teď to budeme muset počkat minutu. Tak to jsem zvědavej, tyhle, že jsem ho dal do hlavy, tyhle frajera, tyhle nahoře. Tyhle, protože jsem ho potřeboval trefit třikrát do hnáty. No, nějaký expík aspoň z toho bude, no. Nic moc, vole. No i tady na mě nikdo nenastoupí ještě, vole. Aspoň, že máme splněný úkol, nebo splněný úkol, část úkolu, že konec toho úkolu se plní na jiný mapě. Musím si to přehodit, vole. I nám do té stežky. Dobrý. XP, to je trapný, ty vole. Do hrudníku, ty vole. Počet zásahů 7, počet kritických zásahů 1, zabito skavu 1, 7 zásahů, takže možná, že nějaká nožička byla, uvidíme. Zabití DMR, ty vole, to není asi sniperka, ty vole, to se mi nezapočítá. Já vím, ale slabý to je, no. No tak zatím čus asi.